na začátek si řekneme, o čem to je a o čem to není. To je jako dneska je taky speciální. Takže tato ta přednáška je o kalendáři, respektive o kalendářích, nakousnených tam několik. Pokud třeba ještě nemáte kalendář na letošek, tak si pořád můžete tady u vás koupit za zvýhodněnou cenu 100 korun. Bude to o astronomii, o určitých cyklech na obloze a nebude to rozhodně o historii a o teologii. Budeme se toho dotýkat, ale jak říká kolega Rozner, nebudeme rozhodně do toho zabrušovat, protože by to nemuselo vypadat dobře. Takže jo, takže proč teda vlastně nás zajímá, jak se vypočítávají Velikonoce? Je to základní důvod, že to je pohyblivý svátek. No, tak jak se vypočítávají Vánoce, to je jestli 24. prosince, to nemusíme řešit. Důležitý je, že všichni tak nějak víme, že jsou na jaře, víme, že to nějak souvisí s měsícem a přesně na to neznáme. Ale teď třeba jo, a když se vás na podzim zeptám, kdy budou Velikonoce příští rok, tak nebudete vědět. Tak, takže se podíváme na ten velikonoční příběh hezky od začátku, jak se to teda celý seběhlo. Takže vše začíná tím, že Ježíš se svými učedníky se sešel a oslavil svátek nekvašených chlebů, kde měli večeři, která pak do historie vejde jako poslední večeře. Na pozvánkách to asi jako napsáno úplně nebylo. Po té poslední večeři se přesouvají do Getsemanské zahrady a afterparty, kterou pak ukončí příchod pořádkových složek, který zatkl Ježíše. No, nevíme, nepíše se tam, jako který den v týdnu to byl. Píše se pak den v týdnu až u toho dalšího dějství, což je pátek, kdy v pátek Ježíše předvedou před Piláta Pontského, ten ho odsoudí k ukřižování a následně ho ukřižují. Tak, pak byla sobota, to byl šábes, to se nic nedělalo a v neděli Ježíš vstává z mrtvých. Takže takhle byl ten příběh. Ten jediný styčný bod, když nás teda zajímá, kdy se to celé odehrálo, tak je ten svátek nekvašených chlebů, což tam samozřejmě nic neřekne. Když se na to podíváme, tak v kanalickém překladu Bible se tomu říká hod beránka a přesnic, což je ještě horší. Nicméně odkazuje to na židovský svátek Pesach, který se slaví 15. Nisanu. Takže se samozřejmě nabízí jednoduchá úvaha, že teda budeme slavit po 15. Nisanu, prostě 15. Nisan, pak už si dopočítáme od poslední večeře v neděli a máme tady konečně neděli. To ovšem naráží na jeden zásadní problém, že křesťanství se velice záhy začne šířit po celé Římské říši. Jo, tady máme rozšíření křesťanství na začátku 4. století a vidíme, že okolí Jeruzaléma je to poměrně silné, ale daleko tmavší je to v Malé Asii, tady v Tunisu, na jihu Španělské, v okolí Říma, pak tady v okolí Lyonu dnešního. No a v Římské říši se nepoužívá hebrejský kalendář, používají juliánský kalendář. Juliánský kalendář se řídí solární, to znamená, že se řídí pouze slunce. Má 12 známých měsíců, od ledna do prosince. Každý čtvrtý rok je přestupný a Římané ještě neměli takovýto datum, že udávali datum v měsíci a den, ale měli takový šilný systém kalend i panon, takže vlastně nikdo pořádně nevěděl, jaký je datum. A samozřejmě teda měsíc Nisan v tomto kalendáři není, takže to, k čemu to vede, je, že vzniká mnoho regionálních variant termínu Velikonoc, protože křesťané, kteří žijou prostě třeba tady na jihu Španělska, tak vůbec jako nemají tušení, kdy se má nějaký Pesach slavit, tak si to prostě slavili, jak je to zrovna napadlo. Což samozřejmě v těch raných dobách, kdy to křesťanství bylo spíš takový rozptýlený a fungovalo v takových buňkách, nevadilo, nicméně právě v tom 4. století dochází k tomu, že se začíná ta církev nějak organizovat. Celé to vyvrcholilo na prvním Nikajském koncilu, ten se konal roku 325, svolal ho tady císař Konstantin a jedním z těch bodů programu, co tam měli, kromě toho teda, že stanovali nějaký takový ty základní věrouční pomůcky, tady prostě na obrázku máme Ariána, který tvrdil, že Ježíš nebyl Boží syn, tak toho vlastně odsoudili, řekli, že to je hereze a že prostě učení o trojice je základem a všichni, kdo říkají, že Bůh je jeden, tak nejsou praví křesťani. No a kromě toho dochází i k stanovení termínu Velikonoc. To, co tam oni vlastně stanovují jako ty podmínky, je, že nechtějí, aby to záviselo na hebrejském kalendáři. Přece jako hebrejský kalendář nebude určovat křesťanům, kdy mají svátek velikonoční. Poměrně logický. To, co je žádoucí, je, aby to kopírovalo skutečně do toho, aby se to prostě slavilo přibližně tu dobu, kdy k tomu historicky došlo. Že se to slavilo třeba půl roku mimo.
takže takhle jsou teda stanoveny podmínky. Takže když se podíváme do toho hebrejského kalendáře, tak ten hebrejský kalendář je lunisolární, to znamená, že kopíruje jak měsíc, tak slunce. Měsíc kopíruje v tom, že každý měsíc v kalendáři začíná novem. Takže vždycky prvního, když kouknete na oblohu, tak je tam prostě nový měsíc. Jo, 7. první, 4, 15, úplně a takhle furt dokola. No a když se navrší ten rok, tak se začne nový rok. Tím pádem oni nemají přestupní dny, protože jsou synchronizovaný s tím měsícem, ale mají přestupní roky. Protože občas jim vyjde, že ten rok má 12 měsíců, protože se stihne jenom těch 12 měsíců, než začne nový rok. A občas právě si musí přidat ten 13. měsíc. Ještě se k tomu dostaneme. Jedním z těch měsíců je Nisan, což je první jarní měsíc. A Pesach se slaví 15. Nisanu. Čili tady už začínáme tušit nějaké pravidlo, takže 15. Nisanu, takže měsíc nám začíná novém, to znamená, že 15. je úplně, Nisan je první jarní měsíc, takže už se nám začíná z toho skládat nějaké jednoduché pravidlo. Tak, samozřejmě může se nabízet otázka, jestli by nestačilo přepočítat 15. Nisan do juliánského kalendáře. Což naráží na několik problémů. Za prvé, že nebylo známo úplně přesně, nebyl znám začátek tohoto počtu. A za druhé, že v té době, kdy probíhá Nikajský koncil, tak hebrejský kalendář se neřídí pravidly, ale řídí se pozorováním. Takže v okamžiku prostě najednou jste viděli, že se začíná objevovat nový měsíc, tak jste řekli, je prvního. No, nebylo nic takového, že nevěděli dopředu, jako kdy ten měsíc skončí. No, takže je vidět, že žili jako v oblastech, kde není zase tolik zatažené, jako třeba u nás. Protože třeba jako u nás bychom se ještě nevyhrávali z ledna, si myslím. Takže on byl založen na pozorování a tím pádem nebylo možné, vlastně, že by se řekl jako dobrý, tak 15. Nisan, přibližně toho roku, kdy již je ukřižovali, překočteme to na juliánského kalendáře a budeme to slavit přes takhle, to bohužel nejde. Místo toho se to právě odvodí tady tím a zavede se, že Velikonoce se budou slavit první neděli po prvním jarním úplňku. Jo, takže máme, začne nám jaro, začíná teda svátek Nisan, přibližně, první jarní úplněk, to je svátek nekvašených chlebů a první neděle po něm je teda neděle velikonoční. Dává to smysl podle toho, jak to máme definováno v té Bibli. Takže super, tak máme to pravidlo, takže by mohlo stačit počkat. To bohužel taky nejde, protože před velikonoční dobou je 40-denní půst, takže kdybychom prostě čekali na ten první jarní úplněk, tak bychom ten půst propásli, což asi by některým lidem úplně nevadilo, nicméně bylo to proti těm církevním zvyklostem. Takže musel vzniknout způsob, jak ty velikonoce spočítat. No, my jsme teďka v roce 325, na ten způsob se ještě chvíli budeme se počkat, vznikají různé tabulky a přichází do hry náš první hrdina, což je Dionysius Exiguus. Ten se živil jako překladatel, on ovládal oba dva tehdejší jazyky, čili uměl latinsky i řecky. Narodil se v provincii Skytia Minor, což je takový pruh na pobřeží Černého moře mezi Rumunském a Bulharském, takže mezi městy Konstanta a Varna dnešními. Tak tam někde se narodil a mimo jiné zavedl náš letopočet, takže vlastně jakoby jeho letopočet. Protože v Římě oni ještě neměli letopočty v republice. V republice to fungovalo tak, že byli vždycky byl konzul a prokonzul, měli funkční období jeden rok. Takže podle nich, podle jejich jména, se teda určovaly ty roky, kdo jak šel za sebou. No? Takže teďka bychom měli prostě třeba rok Fialu podle toho republikánského systému. Samozřejmě tady ten systém se později narušil, když začalo císařství, protože už ty konzulové neměli takovou moc a začaly se používat letopočty podle císařů. No a postupně, jak se ten Řím rozpadá a jeho vliv se snižuje, tak se ujímá teda, že se nakonec počítají ty roky podle císaře Diokleciána. Což se Dionýziovi úplně nelíbí, protože Diokleciána byl právě jeden z těch římských císařů, který křesťany jako velice hodlivě potlačoval. A on nechtěl, aby se prostě používal letopočet podle toho krvavého císaře a navrhuje právě, že by se to mělo počítat vlastně od narození Ježíše Krista. Jak dospěl k tomu, v kterém roce se Ježíš narodil, to neuvádí, prostě to tak nějak vymyslel a dneska víme,
že jako docela se trefil, že ty teorie jsou taky jako plus minus kolem 7-9 let přibližně, takže jako trefil aspoň tak jako základně. No a v roce 525 publikuje první výpočet data Velikonoc, který se později stane tím ústředním výpočtem data Velikonoc, podle kterého se pak budou ty Velikonoce počítat a někde se tak počítají i dodnes. Tomu se ostatně dostaneme. Tak. Samozřejmě můžete se dočít, že on ten způsob nevymyslel. To je pravda, nicméně on to opublikoval, dochovalo se to, takže je to od něj. Samozřejmě on tam kombinuje spoustu myšlenek, které už byly známé dřív. A díky tomu, že byl překladatel, tak měl k dispozici znalosti ze spousty římských spisů, který mohl pak prosazovat v tom latinském světě. Takže díky tomu on byl tou pomalou osobou, která přišla a vymyslela ten způsob výpočtu. Tak, než začneme, tak si ujasníme pár pojmů. Tak, měsíc. Když budu mluvit o měsíci, tak mluvím o synodickém měsíci. Co to je? Je zde taková funkce, jestli to vypnu vyzvání. Takže tady máme Zemi, kolem ní nám obíhá měsíc. Má ten měsíc, že ho se otočí kolem dokola té Země. Otočí se vůči hvězdám, tomu se říká siderický měsíc. No ale siderický měsíc je od jedné fáze ke druhé fáze, čili mezi dvěma úkolníky. Takže on se musí pak ještě dotočit tady o ten kousek, aby najednou byl buď to nový nov, nebo nový úplně, podle toho, co bylo tady. Takže ten je o trošku delší. Jo, současná střední hodnota toho siderického měsíce je 29,5 dne a nějaký drobný. Nebudeme to úplně třeba to bude čas, já jsem si to jenom připravit. No, je nás tady málo. Tak, proč říkám střední hodnota a proč říkám současná? Tak, střední, tak, ten jde o to, že tady ten kousek, co se musí dotočit ten měsíc, aby byl ve stejné fázi, tak závisí na pohybu Země kolem Slunce. No, když je Země neobíhá úplně po kruhovým dráze, takže občas je Slunce trošku blíž, občas je trošku dál, když je blíž, tak se tak obíhá rychlejš. To znamená, že ten, když je blíž Země Slunci, obíhá rychlejš, takže tady ta dráha je větší a ten samfourek, co musí ten měsíc dotočit, je trošku větší. Naopak, když bude zase dál, tak bude trošku kratší. No a do toho, jako na potvoru, nám se ten měsíc ještě trošku vzdaluje. To jako, je to v řádech nějakých milimetrů, centimetrů. Takže to není nic jako tragického, nicméně postupně tím, jak on vlastně se vzdaluje, tak ta jeho oběžná doba roste. Ale pro nás je důležitý, pro nás je důležitý, tady to je 29,5 dne. Tak, a když budeme mluvit o roku, tak budeme mluvit o takzvaném tropickém roku. Což je vlastně od začátku jara do začátku příštího jara. Jaro začíná tehdy, když slunce projde skrz rovník nebeský, čili dostává rovnodennost. Pak je nahoře, svítí na vnější polokouli, pak je podzimní rovnodennost a začne zase klesat na jih, takže u nás není moc vidět. Takže mezi dvěma jarními rovnodennostmi tropický rok. No, ten je 365,24 dne. Ještě se ty čísla už někdy slyším. Tak jo, takže máme teda tady to samozřejmě, to, jak my to známe dneska přesně, tak to rozhodně Dionysius nevím, přesně neznal. Takže Dionysius stojí teda před úkolem, jak vypočítat první, neděli po prvním jarním úplníku. Takže to, co on potřebuje vlastně znát, je, jaká byla fáze měsíce na začátku jara, to je první úkol. No a k tomu on použije Metonův cyklus. Metonův cyklus se jmenuje podle Metonovi aténském, který žil v 5. století před Kristem, nebo podle Exiglova, to počtu, ale ve skutečnosti máme, už dneska víme, že ho používali lidé ještě předtím. Jsou dochovaný důkazy, že to používali v Sumeru, takže už ve starém Babylonu věděli, že funguje takový cyklus, že 19 let, 235 měsíců a 6940 dní je to též. No, že to je metodový cyklus. No, když se na to podíváme, tak z toho, co my víme dneska, tak 19 let je téměř 6940 dní, 235 měsíců je téměř
6940 dní, no a je tady chyba 2 hodiny, což je úžasný, jako. Chyba 2 hodiny za 19 let, to je parádní. No, a co to teda pro nás znamená, že těch 19 let je jako 10-35 měsíců? No to znamená, že za 19 let ode dneška bude úplně stejná měsíční fáze, jako je teď. No, protože za těch 19 úplných let proběhne těch 10-35 měsíců. No, vidíte, že to přibližně funguje, že když bychom se tady chtěli sejít za 19 let, v roce 2042, tak ta první čtvrť nám nastane 28. března na 13 hodin. Takže funguje velice dobře. No, takže když je po 19 letech, se nám ty měsíční fáze opakujou, takže najednou se nám úkol značně zjednodušuje. My nemusíme spočítat ty Velikonoce pro všechny roky, nebo respektive nemusíme spočítat první a druhý úplně pro všechny roky, nám stačí to spočítat v tom jednom 19-letém cyklu. A za těch 19 let zase budou ty jarní úplňky následovat stejně přesně jako před těmi 19 lety. Takže to nám strašně zjednodušuje práci. A na to zavádí Dionýzi dost první věc, kterou napíšu na tabuli, což je zlaté číslo. To je pořadí roku v Metonově cyklu. To získáme tak, že vezmeme rok, letos máme 2023, a pak vezmeme zbytek podělení 19. No, napíšu mod, protože tak se ta funkce jmenuje na mojí kalkulačce, zbytek podělení je moc dlouhý. Takže musíte se zapamatovat, co je mod, a pak už vám to jasný. Takže 19, přečte se jednička, takže letos nám vyjde, že zlaté číslo je 10. Stíháte za tím. Tak, takže jo, takže teďka jsme přesně v tom 10. roku toho 19-letého cyklu a teďka teda zbývá určit teda stáří měsíce 21. března. Co to znamená stáří měsíce? Stáří měsíce je vlastně doba pod novu. No, čili když je nov, tak ten měsíc má stáří 0, když je úplně tak 15, když vlastně se blíží k tomu novu z druhé části, tak má tě 29,5. No a proč je do 20. března? Tady vlastně dochází k velkému zanedbání, kdy vlastně Dionysius si nastaví, že začátek jara bude počítat jako 21. březen. On už tehdy věděl, že ten kalendářní rok je delší než ten rok skutečný, nevěděl o kolik a věděl, že to postupně začne dělat problémy. Nicméně, protože nevěděl, jak velká ta chyba je, tak ji nějak neřešil a spoléhal na to, že to třeba někdo opraví. Takže jak my spočítáme to stáří měsíce? Takže jeden rok je přibližně 12 měsíců, jo? Jeden rok jako rok teda Země kolem Slunce, 12 měsíců, čili 12 úplňků, 12 tohu a 11 dní k tomu. Takže to znamená, že stáří měsíce ve stejné datum je za rok o 11 blížší. Protože za ten rok, tady to se nepočítá, že jo, přečte se těch 11 dní. Což znamená, jinými slovy, že ta fáze je o 11 dní dřív. No, tady máte to porovnání úplně, 6. dubna, minus 11, tak nám to hází po 26. března, přibližně to vychází. Protože zase tady ten rok kalendářní není tady ten rok jako tropický, takže z toho důvodu tam vznikají různý takovýhle způsoby. No, takže co to znamená, že já když mám nějaký stáří, když si spočítám pro zlatý číslo 1, to jsem vůbec nechtěl. Když si to spočítám pro zlatý číslo 1, tak mi vyjde, že stáří měsíce je 0. A pak už jenom přidávám 11. Jo, tady podle mě, to je taková moje teorie, jak teda dospěl k tomu začátku toho letopočtu, že aby mu to takhle jako hezky vyšlo. Protože stejně věděl, že to nikdo jako nebude vidět přesně. Nebo tak bych to teda udělal já. Takže v roce se zlatým číslem 1 mu to jde 0 a pak už přidává 11 postupně. Jo, takhle postupně si můžeme udělat takovou tabulku, případně můžeme použít tady ten vzorec. Když nám to přeleze 30, že jo, tak se nám ten měsíc naplnil a tu 30 vylečteme. Když to chceme spíš na kalkulačce, použijeme tohle
ale to s nám jde. 9. To znamená, že 21. března letošního roku byl měsíc 9 dní po novu. Super. No tak musíme dopočítáme ten první a dní úplně velice jednoduše. A pak to je stačí na 21. březnu, úplně jak je tehdy, když stáří měsíce 15. Takže my víme, že 21. března je 9, tak postupně počítáme 22. 10, no a dostáváme se k tomu, že 27. března. Úplně jak. Jo, a zase za 19 let se ten cyklus zopakuje a ten úplně vyjde 27. března. Toho si zatím nebudeme všímat. Tak. Takže máme teda první a druhý úplněk. No a teďka co s tou nedělí. Tak a Dionysius zavádí věc, které říká concurrentes. Občas se to označuje jako sluneční epakta, což je divný, že jo, slunce nejeví fáze. No, jeví, ty fáze jsou pondělí až neděle. Takže tady jeden rok je 52 týdnů a jeden nebo dva dny navrch tohle toho, jestli je přestupný nebo není. Takže tím pádem, my když spočítáme, čili vlastně jako by každý rok se nám posouvá ten kalendář nám posune o jeden den, případně o dva, když je přestupný. Takže zase tady si to můžeme spočítat pomocí vzorce a dostaneme, že konkurente pro tady ten rok je 5. No a co nám to říká? To nám umožní potom spočítat pro každý rokovolný měsíc, jaký den v týdnu to je. Jo, protože my si vezmeme, tady máme 27. březen, přičteme si 5 a 1, takže to je 33. Musíme vzít zbytek 7, takže to je nějakých 5. A ne, tak znovu 27 a 5 je 32, 33. Co je tady špatně? Jo, jasně, to není jeden v březnu, to je jeden v roce, protože to funguje pro celý rok. Je nedával smysl. Takže my musíme dopočítat teda, kolikátej den v roce je 27. března. Což je 59, 27, tak je 86, 91, 92. Tak přesně, takže dostáváme 1 a tady máme 1 neděle, 2 pondělí a tak dále. Čili dostáváme, že 27. března je neděle, toho si zatím nebudeme všímat. Takže my jsme teda spočítali, že první jarní úplněk je 27. března. 27. března je ten úplněk neděle. To znamená, že ta první neděle je ta neděle za 7 dní potom, takže 3. dubna. Tak. A teď už asi všichni tušíme, že bych se nedal čít vyjádřil, jak tomu se napsal na té první straně. Tak. Ví někdo, proč tam to nefunguje? Protože, jak jsem říkal, dřív se používal juliánský kalendář, ten my nepoužíváme. My používáme kalendář gregoriánský, ten vlastně vzniknul po reformě v 16. století. A ta reforma byla způsobená tím, že kalendářní rok byl delší než ten tropický rok. Což bylo, ten rozdíl nebyl zase tak velký, bylo to v řádech jako necelý hodiny, ale ono po těch stoletích, no, 16. století, to už je 1600 let, 1600 hodin, to už jsou dny, takže dochází k tomu, že se nám jaro posouvá směrem k lednu. Což je samozřejmě problém, když jsme si na začátku řekli, že jako počátek jara bude počát 21. března. A teď už to nefunguje, že? Teďka už by nám začínalo jaro někdy kolem 8. března, a tím pádem celý ten algoritmus vidíte, že přestává fungovat. Takže se zavádí kalendář gregoriánský, kde teda pravidlo, že každý čtvrtý rok je přestupný, se doplňuje a zavádí se, že každý stý rok je nepřestupný a každý čtyřstý rok je přestupný. Takže proto
rok 2000 byl přestupný, takže jsme nic nepostřehli. Pokud se někdo plánuje prožít roku 2100, to bude nepřestupný. Když se podíváte na většinu mobilních aplikací na kalendář, tak si všimněte, že začínají v roce 1901 a končí v roce 2099, proto aby nemuseli programovat tohle. Já to chápu. Takže to, co my jsme spočítali, jsou takzvaný juliánský velikonoce. Když to chceme přepočítat do gregoriánského kalendáře, tak musíme přidat 13, což je posun pro současné století. Takže 3. dubna plus 13 dostáváme 16. dubna. Tady už vidíme určitý pokrok. Už máme aspoň neděli, ale není to neděle velikonoční. Je to neděle velikonoční pro východní církve. Církve, které nepřijaly reformu kalendáře v 16. století, to znamená církve východní veritu, čili pravoslaví, řečtí katolíci, arménská církev, koptové, etiopané a všichni tady ty, tak ty jedou podle toho juliánského kalendáře a mají letos velikonoce 16. dubna. Pravoslavná církev je podle sčítání z roku 21 druhá nejpočetnější u nás, takže potřeba to asi zmínit. No, tak ale to se nám to celý říkal, no, protože s tou reformou kalendáře se to všechno značně zesložití. Přichází tady druhý hrdina našeho příběhu, což je Aloysius Lilius. Ten žil mezi lety přibližně 1510 až 1576. Byl mimo jiné byl lékař a matematik a v průběhu 15. a 16. století probíhala snaha v církvi o reformu kalendáře. Reforma kalendáře je poměrně jako komplikovaný téma, jedna celou přednášku, že já to vezmu jako velice rychle. V podstatě od Kostnického koncilu se snažili nějakým způsobem teda napravit to, že jim prostě ujíždí ten začátek jara do toho ledna. Vznikaly různé komise, které měly teda navrhnout, jakým způsobem se to opraví. Ty komise se různě rozpouštěly, rozpadaly a nakonec přichází tady Aloysius Lilius se svým vítězným návrhem, který teda se nám nedochoval. Přednáší to tam jeho bratr Antonio. To, co my o tom jeho návrhu víme, je pak z díla německého jezuity Krištofa Klávia, který vlastně popsal ten mechanismus, dělal takovou popularizaci, aby všichni věděli, jak teda teďka nově s tím kalendářem bude. A co jsem ještě chtěl říct? A nedožil se to. Ta kalendářní reforma se zavede v roce 82, takže Aloysius Lilius už se nedožil toho, že jeho návrh s takovými malými jako drobnými změnami se podařilo prosadit. Ten kalendář se jmenuje gregoriánský podle papeže Řehoře, který vlastně sestavil tu komisi, která nakonec dospěla k tomu, že se ten kalendář zreformoval. Tak, no a součástí toho té změny byl i nový výpočet Velikonoc. Můžete samozřejmě najít spoustu různých algoritmů, jak ty Velikonoce vypočítat. Já tady to už trošku jako prolítnu, protože jsou tam nějaké ty opravy, ještě zmíním, pak už se to moc jako takový komplikovanější. Ale můžete najít samozřejmě na internetu spoustu algoritmů, můžete najít tam třeba i spoustu jako zavádějících informací. Třeba jedna z nich je, že první algoritmus pro výpočet Velikonoc sestavil Karl Friedrich Gauss, který vlastně žil až někde jako 200 let po té reformě. No, takový jako spíš jako úsměvný, že by teda nějak 200 let slavili Velikonoce, nevěděli proč a kdy. A pak přijde Gauss, který vlastně ty Velikonoce počítal z toho důvodu, že jeho rodiče mu nebyli schopní říct jeho datum narození, ale stáhli to k tomu, že on se narodil týden po nějakém svátku. Já už teďka nevím, o kterém svátku to bylo, ale protože ty Velikonoce, z nich se počítá půst, masopust a taky se počítá letnice a všechny tady ty věci. Takže on potřeboval zjistit, kde byly teda ty Velikonoce, aby se spočítal, kdy se narodil. A tak vznikl ten Gaussův algoritmus, který samozřejmě dneska na internetu najdeme skoro všude. Tady to je ten původní Lilius algoritmus, který má tu výhodu, že on vlastně bere ten juliánský a zavádí tam chytře velice dvě opravy, které mu umožňují vlastně moc jako nezměnit. První věc, kterou on tam zavádí, je takzvané století. No, století asi všichni víme, jak se spočítá, že ho podělíme rok s tém, přičteme jedničku. Tady to znám se vědět, nebude fungovat v roce 2000, protože v roce 2000 by nám vyšlo století 20, ale na 99% to funguje, takže já bych to asi neřešil.
A pak zavádí dvě opravy, solární a lunární. Tak, ta solární je počet roků, které byly juliánsky přestupné, gregoriánsky nikoliv. Čili to je 1600 rok, první rok končící dvěma nulama po reformě, tak tam platilo pravidlo 400 pro nějak v roce 2000, takže ten byl přestupný. Ale právě přestupný nebyly roky 1700, 1800, 1900, takže tři dny. Ty tři dny budeme muset pak, o ty se nám to bude posouvat a rozcházet s tím, s tou juliánskou metodou. Když by to chtěl někdo počítat, třeba tak celou, tak může ten vzorec. My si napíšeme, že máme tři. Jo, a ty tři to bude po celý století, až do roku 2100, což už nás asi nemusí úplně trápit. A druhá oprava je lunární rovnice. Ta souvisí s tím, že Neptunův cyklus úplně nefunguje tak, jak jsme si, nebo jak se lidé mysleli dřív, protože těch 235 měsíců je o trošku delší než 19 let o ty dvě hodiny. V době v tom 16. století to měli změřený přibližně a tu chybu odhadli, že ta chyba je 8 dní za 25 století. To je takové jako docela směšné číslo, že jako 8 dní za 25 století. Ale potom, když máte ten kalendář 1000 let, tak to začíná přijímat. Takže samozřejmě se to dá spočítat takhle. Letos si dostaneme, že to je jednička. A jednička to bude zase po celý století. Ve skutečnosti ta chyba je trošku delší, je to 11 dní za 25 století. To samozřejmě Aloysius Lilius nevěděl, počítal s tím, co měl, a jednoho dne to za něj bude muset někdo vyřešit. Třeba to budou 3 dny. Tak, pak teda, tím, když máme ty dvě opravy, tak spočítáme epaktu úplně stejně, jenom teda on zavádí to, že epakta se stavuje k začátku roku, ne k začátku jara, což je technikálie. Počítá se to trošku jinak. Důležitý je, že tady máme ty dvě opravy, tu lunární, solární, co nám to spravují. Takže tady ten cyklus je složitější. Zatímco v tom juliánsky, my jsme projeli jeden ten cyklus a měli jsme všechny ty epakty už. Jo? Můžeme si udělat tabulku, 19 epakt, z nich spočítat 19 úplňků a pak už jsme jenom dopočítávali neděle. Jo, přičemž ty neděle, že jo, tak ty mají cyklus ne 7 dní, protože je tam ten přestupný rok, ale 20, ne 7 let, ale protože tam je přestupný rok, takže 28 let. Takže vlastně 19 x 28 let trvá jeden ten juliánský cyklus, takže když byste si schovávali kalendáře a měli jste doma ve skříni kalendář, před 19x28 lety, tak ho můžete vytáhnout a všechno vám bude sedět. Teda asi až na ty narozeniny, protože ty lidi už asi nebudou žít. No, nicméně tady se ten cyklus rozbíjí tím, že jsou tady ty dvě opravy. Ty dvě opravy. Takže letos dostáváme trošku jinou epaktu. Dostáváme osmičku. To znamená, že do začátku roku byl měsíc starý 8 dní. Pak jsou tam ještě různé opravy epakty, které vznikly čistě z toho pozorování, protože Dionysius Exiguus neznal nulu a neznal desetinné čísla a Aloysius Lilius nulu znal, ale neznal desetinné čísla. Takže to, že vlastně tam jakoby zaokrouhluje furt, tak tam jsou pak jako takové jako pravidla, že když něco vyjde nějak, tak se to musí opravit, letos to nefunguje, nebudeme si dělat věci složitější. Takže velikonoční úplněk můžeme zase dopočítat z epakty, že si budeme počítat, kdy teda nastávaly úplňky, nebo můžeme použít takový trik rychlejší a dostáváme, že letos nám vychází ten úplněk na 36. března, neboli v lidové řeči 5. dubna. Což už naučila fungovat konečně. Tak, takže máme úplněk. Teď musíme teda dopočítat tu neděli. Kdybychom dopočítali neděli, tak se zavádí něco podobného, jako byly ty concurrentes a to je takzvané nedělní písmeno. Což je pořadí dne, kdy byla první neděle v roce. Jo, to samozřejmě dá se to nějak způsobem spočítat. Případně samozřejmě si můžete vzít kalendář a podívat se.
Letos nám vyjde šestka neboli Ačko, neděle byla 1. ledna. Tam je nevýhoda u toho nedělního písmena, je ta, že když je přestupní rok, tak jsou dvě nedělní písmena, že je nedělní písmena pro ty první dva měsíce a pak nedělní, protože když se to normálně počítá, že jak jsou tabulky podle nedělního písmena, jakým dnem teda v týdnu začíná který měsíc, no a ta, ten 29. únor to totálně rozbije. Lepší by bylo, kdyby se ty přestupní dny vkládaly na konec roku, nebylo by to takový bordel. Tak až bude příští reforma kalendáře. Takže teď už je to jednoduchý, takže my si můžeme, tady je podobný vzorec, jako jsme viděli předtím, pomocí nedělního písmena. My, tady ten vzorec je teda březnový, myslím, že už jsem to napsal. Máme 36, písmeno máme 6, to je 42, bez 3 je 39, takže 4. Takže 5. dubna je 4, je středa, protože jednička je neděle. Blbý pro nás, ale počítali s tím, že neděle je ten první týdny. Takže dostáváme, že 5. dubna je středa, což nám překvapivě, začíná nám všechno fungovat. No a pak už jednoduše dopočítáme, kdy teda nastane velikonoční neděle a máme teda velikonoční neděli 9. dubna, takže nám to vyšlo pěkně hezky, souhlas s kalendářem. Tak, jo, takže prosím vás, ten gregoriánský systém je trošku složitější. Ten juliánský je takový hezký v tom, že tam je pár pravidel, které fungujou. A tak jako hezký, tady to už je jako komplikované. Nicméně, můžete si pak tady vzít, kdybyste si chtěli počítat velikonoce, nespolíhle na to, že si koupíte kalendář, tak je to velký papírky, je tam juliánská a gregoriánská metoda, je tam kompletně všechno. No a když jsme se to takhle zprošli, tak se samozřejmě nabízí zásadní otázka, jestli to teda vůbec funguje, jestli dobře, zadání na začátku nebylo, tady to, zadání na začátku znělo první neděle po prvním jarním úkoníku. A rozhodně, kdyby to jako vůbec nefungovalo, kdyby se to asi nepoužívalo, funguje to, ale občas to fungovat přestává. V ty roky nastává takzvaná velikonoční paradoxie, čili vypočtené velikonoce nesedí s definicí. Čili velikonoce, které se vypočítaly, kdy se velikonoce slavěj, nejsou první neděle po prvním jarním úplníku. Dochází tam ke dvou posunům, buď ten posun je o 7 dní nebo o 28 dní, a buď to dopředu nebo dozadu. Ta úplně nejméně častá je ta, která nastane v roce 2353. A potom záhy velice rychle v roce 2372. Jo, tady si všimněte, že ten rozdíl je 19 let, takže se to cyklus stejně pořád nám funguje. Takže to je nejméně častý typ, nastává tehdy, když úplněk je velice záhy před začátkem jara. Velikonoce se slaví 28 dní, tady je příklad z toho roku 353, kdy nám začíná jaro 20. března, těsně před 10. hodinou. Úplněk je 3 hodiny předtím, ale výpočet nám dává úplněk 21. března. Takže podle výpočtu my pak slavíme na začátku března, ale správně bychom měli počkat až do skutečného prvního úplníku, který nastává 19. dubna. Samozřejmě tady to je dáno tím, že jak jsem říkal, že vlastně jedna, která oni brali začátek jara fixně, což by tady úplně nevadilo, ale hlavně tam nejsou žádné desetní čísla, takže 20. března 1858 prostě nemůžete spočítat, když počítáte jenom 20. března a žádný drobný. Tak druhý příklad, to je paradoxie 2019, která se bude zase za 19 opakovat. Ta už je častější, ta je taková jako středně častá, slaví se o 28 dní později. No, to je, je to úplně naopak, všechno úplně nastane záhy po začátku jara. No, tady máme, jaro nám začne 20. března, záhy 21. března krátce po půlnoci máme úplněk, ale vypočítáme si úplně na 18. No, tady ty 28 dní plus minus,
Tak to jsou jakoby takový skuteční paradoxy, ne? Ty druhý dvě, které byly jako ukazovat, to mám pak na závěr paradoxy, jsem takový, ty už jsou jako horší, že jsou to skutečně paradoxy. Ten další typ, který přibývá stejně častý jako ten 2019, tak je 1945 nebo 1974, to se slaví o týden později. Vypočtený úplně k nám vychází v neděli, skutečný výplněk úplně k nám jde v sobotu. Takže skutečný úplněk v sobotu, takže bychom měli slavit dato, ale my jsme si spočítali, že v neděli, takže slavíme týden po. A tady už nám to začíná se dostávat do toho, že to není úplně objektivní, protože tady už nám začíná záviset na časovém pásmu. Protože zatímco začátek jara a úplněk jsou nebeský věci, které se tak jako dějou v tom vesmíru, a děli by se, kdyby tady žádný lidi nebyli, tak začátek neděle je věc, kterou vymyslel člověk. A každému člověku začíná ta neděle trošku někde jindy. Takže tady je skutečný úplněk je v sobotu 1. dubna 18.43 světového času. Když byste byli třeba v Indii, kde mají plus 6 hodin, tak najednou vám začíná, tak najednou vám máte úplně v neděli 2. dubna a říkáte, no žádná projekce se není, teď úplně v neděli 2. dubna. Takže tady nám to vstupuje závislost na časovém pásmu. A to je stejný příklad, je i ten nejčastější paradoxe, která stane v roce 49 nebo v letech 54-67. Přijměte si, tady už není metalonův cyklus. Tam to je úplně zase přesně naopak, vypočtený úplně v sobotu, skutečně nastane až v neděli. A zase to závisí na časovém pásmu. No. Skutečně úplně nastane v neděli 18. dubna v 1 hodinu světového času. No, dobře, no, ale když půjdete do Kalifornie, tak vám začne už v sobotu večer, takže vám souhlasí s tím vypočtením úplně. To je to jako závislost na časovém pásmu. A na přelomu 19. a 20. století byla právě snaha i o reformu kalendáře v těch východních církvích. A tam právě to proponentem toho byl Milankovič, který ho známe třeba díky těm cyklům slunečním. A on právě navrhoval, že nebudeme dělat žádný takový letostopy, prostě to budeme počítat astronomicky a budeme se řídit jeruzalémským poledníkem. Protože tam kromě toho časového pásma vám to ještě závisí na tom, jako kdy vlastně ten den začíná. Protože kdybychom chtěli být dníropiši, tak ten den v době, kdy vycházelo k Ježíšovu ukřižování, začínal západem slunce. Jako ve všech těch starých kulturách. Takže vlastně v okamžiku, kdyby mělo zapadnout slunce v Jeruzalému, tak nám začne neděle. Podle toho by se to mělo řídit a podle toho by se to mělo počítat. A nakonec se ta reforma neujala, protože by to bylo se samozřejmě. Tak já doufám, že jsem vás úplně nezničil, se vám to líbilo, když tak na stránkách naší astronomické společnosti jsem tomu napsal 4-dílnou sérii, tak jsou tam všechny ty informace, co jsem vám říkal, plus něco navíc, tak se na to můžete podívat a doufám, že nejste úplně teda zničený. A děkuji za pozornost. A jestli máte nějaké dotazy, tak budeme rád odpověď a pak si můžete zítra kartičky. Gregoriánské reformě, oni tam vymysleli úplně všechno, co si člověk tak jako říká, jak by se to mohlo udělat, tak tam vymýšleli, že? Tam bylo, jedna věc byla, kdy bude začínat jarno, to byl velký problém, protože 21. března je vlastně, kdy začínalo jaro v Dionýziově době. Takže on se to prostě vstáhnul v jistý době a říkal, co bude za 100 let. A v době ukřižování to bylo 24. března a v době, kdy vlastně Cezar zavádí juliánský kalendář, tak je to 25. března. Takže ten posun tam jako funguje a právě takhle byly nápady, jakože tak to budeme dělat první neděli po 25. březnu. Třeba byl jeden z těch návrhů. Těch návrhů tam se šlo strašná spousta a jako ta reforma kalendářka je na další přednášku. To je jako strašně zajímavý téma, že a dělo se to tam hodně. No, samozřejmě byla snaha zavíst to fixně, protože kdo se s tím má to spočítat. A v dnešní době no tak, to je jako zajímavý, že, nebo takhle, no, když proběhla ta první reforma, tak, že jo, to už je v roce 1600, takže už funguje reformace.
Takže nejdřív se to šíří vlastně v katolickém světě a protestantský státy jedou pořád podle starého kalendáře. A myslím, že právě to bylo jak Švédsko nebo někdo tady z těch severských států, že přešli strašně pozdě na ten gregoriánský. No, takže v těch protestantských státech to jako trvalo dlouho, no. Než si to tam řekli. V těch, jo, ve státech, jako je třeba Rusko, že, tak tam vlastně se přešlo ten gregoriánský kalendář až po socialistický revoluci. Jako dneska, to je právě otázka, že kdyby dneska jako si katolická církev řekla, že zreformuje kalendář, to se asi neřekne, že, protože už asi nemá takovou nemá to, že by jako všichni poslechli. Takže asi takhle budeme prostě už žít na furt. Ale Bohuši, prosím tě, tu gregoriánskou reformu dneska už přijali veškerý protestantský církve, takový nemyslím úplně nějaký sekty. Římský katolíci ji mají, nevím jestli řečtí katolíci, který mají... Řečtí jedou podle toho východního cyklu. Jedou pozad. No, otázka. Řecko-katolická církev je východního ritu, ale no. Uznává papeže, já nevím. Právě tím, že jedou podle toho východního ritu, tak tohle mají východní velikost. Ale jako, jo, jak jsem říkal, nebude to dneska o teologii, takže... Ale myslím si to nejsem. Já bych se dostal k otázce, já bych teďka velmi rychle zapomněl. Už jsem starý pán. Takže, na co jsem se chtěl zeptat? Jo, s tím pásmovým časem. Co se bere určující? Že všichni křesťané tyhleti, o kterých jsem mluvil v Americe, v Anglii, slaví ty Velikonoce v jeden den. No. A je určující teda jaký časový pásmo? No, není určující časový pásmo, určující je ten výpočet. Jo. Že jede se prostě podle tady toho výpočtu. Tady jsem tady, no, prostě podle... Yes. Protože tady ten pán, když to v Klavius, on tam publikoval i nějakou tabulku, kdo to spočítal někdy do roku 2500, nebo možná ještě dál. Takže vyjde nějaký datum a prostě až jim ten datum u nich začne, tak to slaví. Jo. Takhle. Protože to jsou zase jako právě ty spekulace. Kdyby se dělala nějaká reforma, kdyby se to počítalo astronomicky, tak který polední bude jako ten východní, že? Lidvický, ten jako je používaný dneska jako hodně, ale nemá to zase jako historické opodstatnění. Římský, jeruzalémský. No, takže tam se, dneska se prostě vypočítá datum a podle toho datumu touhle metodou, takže víme, že tam jsou nějaké limity přesnosti a podle toho se jede. Se natiskou všechny kalendáře. Jo, nebo jako může to být jiná metoda, oni všechny dávají výsledky. Ačkoliv, jo, když pak třeba byste se podívali na tu Gaussovu metodu, tak tam tak nepochopíte, jak je možné, že to dává stejné výsledky. Jsem se jako na to koukal a je to všechno jako komplikovaný, že vlastně ta juliánská kvapa jako jednoduchá a tady se zavedou dvě opravy, trošku to zesložití, ale pořád tam člověk vidí jako že na pozadí jsou ty listy přírody. 14. Já se vrátím. Jo, je to vnitř jako hezká. To vymysleli jako pěkně. Jak to mě, víš to, jak to mě za francouzské revoluce, tam si udělali vlastní kalendář nějaký, no. Šílený. Tam měli šílený kalendář, jako... Vím, že měli šílený kalendář a nevím, jako, jak to dělali, jestli to vůbec slavili. Tam měli rostliny a takové věci, jako tam nebyly... Ale ta asi opět církev neuznává, ten jejich revoluční kalendář. No to ne, no, ale no, tak... asi ty lidi chtěli mít ty svátky, že jo? A tak to už jen pak farář řekl, co je vlastně... Jezdili kupovat kalendáře do Belgie, ty Nevím, jak to bylo, ale vím, že jako tam dělali ten kalendář jako šílený, no. Desetidenní týden a takovýhle metrický kalendář. Tady jenom o termín, ty tady máš vypočtený úplně, pokud se nepletu. Mm-hmm. To je totéž, co asi je cyklický úplně na stránkách BD kalendář. Vypočtený úplně je eklestický úplně. No, tam nejde.
to je vlastně ten... To je jakoby ten vypočtený, no. Vypočtený církevním algoritmem, no. Vypočtený, jako nechtěl jsem zavádět zbytečné další, jako. No, protože máme vypočtený, anebo můžeme pozorovat astronomicky. Můžeme bylo dobrý, kdyby to bylo z těch astronomických pozorování, kdyby to prostě, když padne jaro, tak je jaro v jeden okamžik a úplně pije není, tak se to dá. No a pak, ale pak už poledníky a tady ty věci. A samozřejmě jako v dnešní době to není žádný problém. Jo. Když si můžeme zavádět přestupné sekundy a tady ty nesmysly, tak co bychom si neudělali tohle. No spíš jako jo, to, že to nikdo už asi nechce měnit. No. Ne, neexistuje, není důvod, proč by se to musel nějak jako akutně měnit. No. Jo, tam... Vlastně v té, ta reforma kalendářní, tam to bylo nějak, ještě je tam prostě podmínka, že oni nechtějí úplně, aby se sešly ty Velikonoce s tím židovským svátkem a tím, jak se to posouvalo, tak se to nějak, ale to posouvalo do země, takže už to bylo prostě hodně rozjetý. Zatímco dneska to tak jako pořád jako dobře funguje a bude to fungovat ještě jako aspoň 1000 let, to bude dobře. Jo. A platí to ještě dneska, že když se to sejde s tím židovským svátkem, že to ta církev udělá tak, že to posune, nebo ne? Ono, občas se to stane, ale jde se podle toho algoritmu, kde to není započtený. No, vlastně ty dva algoritmy jsou úplně nezávislí, protože ten hebrejský kalendář, on je teďka funguje tak, že už se nepozoruje, že už je to jako daný pevně, a zase oni to mají postavit na tom Metonově cyklu, takže oni vědějí prostě podle zlatého čísla si vědějí, jestli bude 13 nebo 12 měsíců a pak každý ten měsíc má ještě jako různou délku a není to úplně jednoduchý.